Tak nakráčíme až semka, natočíme se k diváku. Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a jako červenokošiláč vás tady vítám u dalšího partu, tentokrát v pořadí už 14. dílu mého hraní Posta smrti. Posledně jsem se procházel v temném koutu, zakopl jsem o šutr a propadl se až semka. Byla tady tma. Bojoval jsem tady s elektrickým proudem, s tmou a nakonec jsem si to tady krásně rozsvítil. Proskoumal to a udělal díru tady krásně do těch dveří. Odkud se dostaneme za chvíli pryč, protože máme klíč, tak půjdem pryč. Máme klíč a půjdem pryč. Joj, bič a pryč. Další vyhloubená chodba. Kolik jich tu ještě bude? Možná se už odsud nedostanu. Možná ne, ale já už si tady tuhle lokaci vůbec nevybavuju, takže tady to bude možná first feeling. Tyčku do kapsy. Teď už můžeme oficiálně hodit tyčku. A nebudeme nikoho pohoršovat. Jak asi zemřel? Teď to bude trošku pixel hunting tady. Počkej, tam se dá jít do závalu, nebo ne? Tahle chodba je úplně zavalená. Nemůžu tudy projít. Odpověď přišla i hned. A sice si moc nevybavuju, co mě čeká tady v těch chodbách. Ale to, co si vybavuju, je potom, až odsud vylezu ven. V těch sudech okolo bude olej nebo nafta, řekl bych. Tenhle je prázdný. Tam bude prostě místo, kde se budu muset rychle uložit, protože tady budu v té pasáži moc jakoby zemřít. V té hře, to znamená, ale možná by se začalo prakticky tam, kde bych skonal. No uvidíme, nebudu přibíhat zatím. Takže zatím to tady jako žádný bludiště nevypadá. Tam jít nejde. Dvířka jsou pevně zavřená. Pevně zavřená. Systém pojistek a kabelů. Nic, co bych mohl použít. Systém pojistek... Nic. Pravý tlačítko? Nic. Nic, co bych mohl použít. A pořád je to aktivní, jo? Tak tady určitě ještě něco budu dělat. Výtahová šachta. Výtah je moje jediná šance dostat se na povrch. Snad ho nějak dokážu přivolat. Hej, ty pitomej výtahu, kde seš? Výtahová šachta, sud, pekle sudy válej. Je celý rezavý, ale jinak v jednom kuse. Tyjo, teď jsem si úplně vzpomněl na jednu hru. Důlní vozík, kamení. Já si myslím, že Chocobo by mohl povídat, na co zrovna narážím. Byla to jedna hra z jeho repertoáru, díky čemuž on se dostal dál. Udělal si ve zdi otvor, když naložil důlní vozík kamením. A udělal si otvor a dveře tam, kde být podle plánu neměli. Velký sud plný oleje. Počkej, ono to stále aktivní. Nic. Když tam namočím na to. Ne. Já si pamatuju, že jsem tam něco namáčel v tom. A taky možná se ale pletu. Nic v něm není. Jen sesutá hlína smíchaná se špinavou vodou. Tam je nějaká strojovna. Tady je zával, výtah. Nevidím dál než pár metrů. Možná bych mohl výtah použít, jestli není někde dole rozdrcený na kousky. Tuhle část štoly úplně zasypala hlína. Není šance se tudy dostat dál. Počkat, takže tady už asi nic, tak se pomáhle ty strojovny, co nás tam... Kromě stroje, ve strojovně asi čekat nic jiného nemůžem. Mohl bych po něm vylézt. Ale nikam nevede.
A pak, že všechny cesty někam vedou, co? Tak, tady jsme nějaký ovládací panel, mohutný soukolí, bez kola určitě tenhle tady. Tenhle obrovský mechanismus musel hýbat něčím velkým. Možná ovládá hlavní výtah. No tak tady jsem to namáčel, nebo ne? Kurňa, vím, že jsem tady nějak namáčel hadra, nevím proč. Ach, ta paměť. Nebo lano? Ne, někde v něčem jsem něco namáčel. To je velmi široký popis, že? Takže... Počkej. Takže na ty páky. Mohl bych zkusit stroj spustit, ale nevím jak. Bych chtěl nějaký návod, ne? Nebo manuál. Počkej, nebyl nějaký manuál v té místnosti, kde jsem byl já? Jak jsem tam spadl dolů? To je jediný. Počkej, nemám ho náhodou u sebe, protože už jsem to dlouho nehrál, tak... tady nic není. Tak pro porovnání, dneska je kolikátýho? Dneska je 28. listopadu. Takže jsem doposud publikoval jenom věci, které byly předtočené. Budou nejspíš prázdné, ale ať je v nich cokoliv, bude to zničené vodou. A co v nich bude, co když v nich je voda? No. Počkej, ta stále teda porozlídnu. No a tady jsem přece prohledal celý komplet. Ventil, k čemu byl ventil, vlastně už si jak nespomínám. Ani se ne. Tady nic není. Tady podle mě už nic vůbec není, takže jdeme pryč. A já budu potřebovat někde najít nějaký lejstro nebo návod k tomu stroji, abych jako by se dostal na tu manuální plochu těch pák. Tady to nic nedělá, ne? Rozvodna. Systém pojistek a kabelů. Nic, co bych mohl použít. Samueli, ty bys taky nic nepoužíval, já bych tady používal plno věcí. Hlavně rychlý kroky do toho tunelu. Počkej, tady vím, že je nějaký... Jo, poklop. To je člověku utkví v paměti některý místa. Pod tím poklopem může něco být, he? Jo. Počkej. Musím ho nějak odsunout, abych se dostal k tomu poklopu. Jo, moc těžký, samé. Samé, sice jsi korbíč, ale... Nejde to, je moc těžký. Jo, a teď to bude použít, ne? Jo. Pořád to tam je, pořád si to pamatuju. Zkusím prorazit plech ostrou stranou tyče. To vrzání v pozadí, jo. Teď už to snad půjde. Jak to zmizelo z obrazovky. Jo, takže teďka půjdeme dolů se podívat. Poklopem se ale... nedá pohnout. Nemám tu tyč? Já už nemám tu tyč. Uvázal jsem jeden konec provazu k poklopu. A teď kam ten druhý k výtahu? Vidíte tady ten krásný háček na tom vozíku? Tam je cíl naší mise. Zbývá jen odtlačit vozík. Tak si zavolí moci pána nějaký dělník, ať to otlačej. Ty svý heboučky, ručičky, kancelářský. Nedá se s ním pohnout. No, to je ono. Počkej, jak jsem tady s tím potom vlastně mašíroval? Musím dát pryč brzdovou zarážku. Jo, takhle. Tak už táhni ty inženýre.
Zajímavě se rozjel do kopce, ale budíš. A nejlepší je používat důlní vozíky k tomu, čemu se nemají používat. Zhůru dolů. Temný kout. Nevidím tam na krok. Budu se držet u světla ze zhora. Stejný jako ty nahoře, plný oleje. Olej teď nepotřebuji. Stěna tady končí, nikam dál nevede. No. Jo, jde jít ještě níž. Je tu úplná tma. Obvod proudu je asi přerušený. Tady je cosi. Vypadá to jako skříňka rozvodu elektřiny. Nejde otevřít. Ale už tady jednou bylo. Pak nevíš, že máš nožík? Musím obvod znovu zapojit. Počkej, tady si to. Počkej. Modrej. Červený, zelený, ne, myslím. Nebo zelený, modrý, červený. Ne, počkej, modrý, ne. Musíme to takhle. Konečně. Jej. Řekl bych, že tahle místnost byla strojovna výtahu. Docela halus teďka, ale budíš. Většinou se při takovýmhle lehkým logickým úkolu pachtím tak 4 hodiny. Super. Rozvod elektřiny a pojistek. Radši to nechám být. Radši to necháš rozvod elektřiny a... být, ale pořád je to aktivní, tak tam asi něco bude ještě, ne? Možná slouží k napájení výtahu. Možná. Možná slouží. Ale já bych potřeboval najít návod někde a počítám, že tady ho brzy někde najdu. Kdo to asi mohl být? Našel jsem malý klíček. Je na ní zámek. Zámek a klíček samé. Revolver. Vezmu si ho. Snad bude ještě fungovat. Takový kanon. Jsou tu staré náboje. Doufám, že nebudou zvlhlé. Technické nákresy a plány nějakého stroje. To je to, co potřebujeme. Mě totiž jeden čas strašně splývaly některé ty lokace z Nibiru, z toho pokračování, jakoby. Nebo z toho novějšího. Spolu s Poslem smrti některé právě ty lokace mi splývaly dohromady, takže já občas si vzpomenu na nějaký logickou haranku z Nibiru a přitom v Poslu smrti není, jo. To je tak pro pořádek. Tady už nic není teda. Nic už v ní není. OK, stačilo říct. Nic užitečného tam není. Takže tady jsme asi skončili. Máme plány. Náboje, které budeme používat. Plány ovládání s nákresy velkého stroje. Možná bych je mohl nějak využít. No to si píš. Pojďme zpátky nahoru k tomu stroji. A podle těch plánů bychom měli už vědět, jak s ním zacházet. Protože bez manuálu jsme prostě mimo. Takže to zkusíme. Zkusím to spustit podle těch plánů. Já myslím, že bude nějaká hádanka. Motor
ovládání výtahu ve strojovně, tak snad bude fungovat. Počkej, ovládací panel, takže si můžeme přivítat výtah. Přivolat výtah. Já si to tady uložím. Protože to bude třeba 14. part. Protože jeden nikdy neví. A přivoláme výtah. Je rozbitý. Tak nic. počkat, takže já půjdu ještě dolů. Co já teďka potřebuju? Tady v té místnosti dole už jsem prohlédla všechno, ne? Takže tam už asi... Ne, jo, tady. Jo, už vím, už si vzpomínám. Teď musím jít nahoru zpátky. A k tomu, abych to potrubí, který tam ta pára syčela. Ne, počkej, to je špatně, to je špatně. Tak ovážu tím starým hadrem. Jenomže když to ovážu tím suchým hadrem, tak to spálí. Takže já teďka půjdu, ten hadr si namočím. Aha, tak ne, tak počkat. Takže já pro ně musím jít dolů, kliknout na to, zjistit stav problému, abych následně potom mohl jít pro ten hadr do té vody. A jestli to tak není, tak si to zase spletu možná s jinou hrou, což by bylo docela veselý. Nehrabej na to, pálí to. Z jedné trubky uniká pár. Měl bych tu díru něčím ucpat. Co takhle hadříkem? Spálen bych se. Jo, tak to je ta informace, kterou jsme potřebovali k tomu, aby jsme mohli jít zpátky nahoru k velkému stroji, kde se nachází kalužina, do které namočíme ten hadr. Šup. Jo, tak jo, je to ono. Chci to poměnit. Stále tahá ze svých klustrů. Tak pojď dolů. Samueli. Ucpal jsem díru v trubce. Profesionální instalatér. Na všecko je hadr, lepicí páska slepí všechno. Stroj nevydržel plný příkon, zatraceně. To zase budu muset víc zapnout. Možná jsou pryč pojistky. Možná jsou pryč. Jej, tam byly někde ty, tam byla někdy ta skřínka s těma pojistkama. A odsaď to asi vyloupnem. Protože byla pořád aktivní ta skřínka, i když sám říkal, že jasně opucuj se. Krasomile. Protože sám říkal, že už tam není nic potřeba, ale ta skřínka je stále aktivní. Zkusím pojistky z téhle skříně do generátoru ve strojovně. Jedna z pojistek je úplně spálená. Tak tam dáme novou. S touhle pojistkou by to mělo fungovat. Jak to tam položil na políčku akorát. Teď už funguje naplno. Měl bych zkusit přivolat hlavní výtah. Snad bude fungovat a dostanu se konečně odsud. No, snad bude fungovat, svítí to. Ovládací panel. Výborně, výtah funguje. Už to jede pro nás. Nevypadá to příliš vábně a bezpečně. Když takhle vrzal výtah i v amnézii. Vylez nahoru. Počkej. A to může si ten výtah přivat i nahoru tady.
To nemůžu, aha. OK. Takže ještě jednou semka. A jak se blíz do toho výtahu? Počkej, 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 já si to ještě uložím. Protože bude to lepší, když tam ten safe bude. Protože si nejsem jistý, jestli se pokračuje od posledního safeu, když umřu, nebo od místa smrti. Ty jaký futuristický stroj, jo. A už se to smaží, už se to peče. Jedeme ven. Na povrch země. Už to peče. Konečně. Tohle je nejvyšší patro. Tohle je nejvyšší patro. Chybí jen málo a dostanu se ven. A to málo je sice fajn, ale nás tam bude zabranou čekat něco. Něco nemilého. Asi v nich byl dynamit. Jsou tam zbytky zápalných šňůr. Mimo nich tam nic není. Jen to tady prošmejdím ještě. A tady myslím nic není nic k sebrání už. Jen hromada vlhké hlíny, nic víc. Jde z ní zápach kovového rezu. Jo, takže jo. Už jít zpátky výtahu. Takže, já to tady uložím. Ještě raz. Na potřetí nebo na pokolikátý už to jedem. Protože za tou branou nás čeká nebezpečenství. A jestli se nepletu, tak je to podobná situace, jako byla v legendě o Kirandii. Ty máte jenom pár vteřin na to, abyste prostě zareagovali, protože když se Brandon v legendě o Kirandii vlastně, teďka nevím, jestli to bylo první nebo druhý setkání, ale myslím si, že to bylo první setkání s Malcolmem v lese, tak on vylezl z té jeskyně a hodil nůž, který se zabodl do stromu. A ten nůž, na ten nůž jste museli v rozmezí několika vteřin kliknout a vrátit mu ho zpátky. A jinak jste zemřeli, nebo mám pocit, že jo, že pak hodil nůž a další nůž a bylo po vás. Takže tady je, myslím si, že podobná situace. Mříž drží při sobě řetěz se zámkem. Řetěz se zámkem. Teď jsme zjistili, že tam je zámek, jo. Takže my ten zámek ustřelíme. Ne? Počkej. Rukama s ním nic nezmůže. Jo, jasně. Takže jo, musím pro ně nabít tu pistoli, že jo. V krabičce byly jen dva náboje. A jak už to napovídá, tak jeden náboj půjde na ten pevný zámek. Teď nevím, jestli lze aj minout. A to asi ne. Vedle. Musím lépe zamířit. Až si srandu. Netrefil jsem dobře. Zámek pořád drží. Tak já si to nahraju, protože tady mám pocit, že... Protože já budu potřebovat ještě jednu kulku k tomu, abych se zbavil nepřítele, který na mě bude číhat za tou branou. A teď nevím, jestli mám dát... V krabičce byly jen dva náboje. Jasně. Počkej, musím zamířit na ten zámek, ne? Počkej, takže teď zjistíš, dáme ten zámek. Šup. Mříž drží při sobě řetěz. Pevný zámek. Musím lépe zamířit. Počkej, tak si to zkusíme teda ještě jednou. Schválně. Teď jsem bez nábojů. Přesně. Zámek je dole. Uvidíme, jestli to má nějaký vliv, protože už si to opravdu nevybavuju. Cesta je volná. Dokázal jsem to. Jenže... Tohle nevypadá dobře. Jo, je to tak, jak jsem říkal. Smrt, čau. Sežal nás pes. Takže tady je nějaká věc. Já ten zámek musím teda sestřelit na poprvý. To znamená, že já zkusím teďka zamířit na to. Celou dobu jsem mířil jako
jakoby na zámek, tak teďka zkusím mířit na mříž. Tak a vypadá smrt, dámy a pánové. A jedete krásně, hele, tady se bagla ta pistole. A jedete krásně od začátku, takže čau, pokud nemáte save, bye bye, mějte se pěkně a zdarec. Jo, takže není to zrovna veselý. Takže já si to tady znova nabiju. V krabičce byl jen to už říkal, ale teď zkusím pořádně prozkoumat tu mříž, úplně brutálně. Mříž drží při sobě řetěz se zámkem. Ještě jednou? Mříž drží... Pravím. Prav... Možná ji půjde nějak zlomit. Pravá část zámku je dost prorezlá. Možná ji půjde nějak zlomit. Takže teďka, když budeš mířit na tu pravou část zámku, teď si zjistil, že tam je slabina, tak se to... Musím dobře zamířit a trefit slabou část zámku. Jako kdyby mě poslouchal. Přesně. Zámek je dole. Takže opět se vyplácí, jako vždycky, jako už v té věži Williama, a ve spoustě dalších lokacích tady, prozkoumávat ty předměty oběma tlačítky. Tady je další případ toho, kdy se nedostanete dál bez použití pravého tlačítka. Takže jo, jdeme dál. Teď doufám, že toho psa netrefím. Dokázal jsem to. A plně doufám, že ho jenom vylekám. Tohle nevypadá dobře. Díky, pejsku. Ty vole, Same, ty seš prase. Takhle zabít psa, chudák. No nic, jdem pryč. Rychle pryč, odejdem odsud. Prodral jsem se nekonečným prostorem lesa a zamířil ke hradu. Dnes jsem měl štěstí. Myslel jsem, že se z hlubin dolů nikdy nedostanu. Samueli, pojď, připoj se k nám. Vypadáš hrozně, Samueli. Stalo se něco? Ne, jen jsem měl dost těžký den. Jsem v pořádku. Přišel jsi dost pozdě. Chtěl jsem si s tebou promluvit, ale už brzy musím odjet do sanatoria. Teď v noci? Ano, je tam nějaký problém, který spěchá. Nemůžeš to odložit na zítra ráno. Bohužel. O co vlastně jde? Já... Ani sám přesně nevím. Všechno se dozvím, až tam přijedu. Nebude to nic vážného. Nemusíte mít obavy, Viktorie. Vrať se co nejdříve. Nelíbí se mi, že tam jedeš v noci, v tomhle nečase. No, čas už pokročil. Musím vyrazit. Naschledanou zítra, Samueli. Naschledanou. Buď opatrný, Robert. Nemějte strach. To je logika, tyjo. Venku bouře, prší, zima, všechno, ale teď musím jít do toho sanatoria. A proč? Zítra odjedu do Walesu, Viktorie. Vrátím se pozítří. Do Walesu? Smím vědět proč? Jen na návštěvu. Dlouho jsem neviděla drahou Eleonor. Napíšu jí ráno dopis. Předáš jí ho s mými pozdravy. Samozřejmě. Děkuji. Půjdu teď do svého pokoje, Viktorie. Musím si odpočinout. Jistě, Samueli. Podle Williamova deníku musí být další klíč ve velském panství. Hned zítra se tam musíme vydat. Kapitola třetí. Skryté dědictví.
Dnes jsem se probudil promočený potem. Možná mě má minulost a vzpomínky pronásledují už i v mých snech. Neměl jsem se vracet. Srovnal jsem si své myšlenky a rozhodl se pokračovat, v čem jsem začal. Vypravil jsem se na Walesské panství našeho rodu, abych dokončil, co William nemohl. Snad mě Eleanor přijme. Nevím ani, jestli si mě bude ještě pamatovat. Podle Williamova deníku musí být další klíč někde na panství. Musím ho získat. Jen nevím, kde začít hledat. Vříš je zamčená. Takže jo, je zámi druhá kapitola. Respektive našli jsme třetí kapitolu. Samuel se probudil celý potem. Počem? No potem zburcovaný celý, smutný, zase blábolím kraviny. Co jsem to chtěl? Chtěl jsem říct, že tohle bude... Chtěl jsem jenom říct, že právě ten Wales a to panství, když se vám líbilo Black Mirror, tak ten Wales se vám bude líbit rovněž, protože ty lokace jsou prostě nádherný. A to je tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Na čase se rozloučit a do panství se vrneme. Zase příště v 15. partíku. A doufám, že nám to bude odsypat stejně tak, jako nám odsypal ten dnešní díl. Takže jo, mějte si pěkně a čau. Pozdrav samé. Hej. No, natoč se k ním pořádně. Tak. Tamavej. No tak. No, tak. Sám se stydí, takže jo. Takže čau.